Každopádně, napište, jestli byste tohle chtěli taky zažít. Jo, úplně chci zažít, já chci zažít, abyste kluci na mě vylili sliz. Hoši, přijďte, víš co, dejte na mým kanále 100 000 odběratelů a přijďte na mě vylít sliz. Já to chci, jo! Vizi Style, ale já jsem Denis Style. Stát nekopíruje moje jméno. Tak jo, zdravím vás opět jednou další videa. Dneska tady máme nové video a já jsem docela zase, já bych to řekl slušně, naštvaný, protože tady tohle to už není fakt možný, co se zase děje. To si s tím nedá pokoj, nedá a nedá. Pauza challenge s mojí holkou na 24 hodin. Pokud se vám tady tohle video bude líbit, tak tady jakože můžete dát like, protože Fizzy Style taky jako si říká o like, tak tady můžete dát like. A pokud tady bude 10 000 lajků, nebude no. Ale pokud tady bude 10 000 lajků, tak udělám úplně stejný video jako von. Co točí von? To bych mohl, že? Jdeme se zasmát. Čau, já jsem Fizzy a vítám vás se svého dalšího videa. Lidi, v dnešním videu jsem se společně s klukama rozhodl, že opět uděláme hodně šílený nápad. Pauza. Lidi, pro no vás tady... jsme si zase připravili. Je ten nahypovaný Dominik a pak tam bude Víťa. On řekl s klukama a video se jmenuje Pauza challenge s mojí holkou na 24 hodin a... To dává smysl, to dává smysl. Domčo? Pauza! Teď se nesmíš ani pohnout. Tyjo, tak to je mega tohle lidi. No to je mega. Domča a Víťa budou pít něco a najednou pauza! Proč tam je Víťa, když to je pauza challenge s mojí holkou na 24 hodin? No potom je to teda slušně teče. Co to? Teď ti není rozumět. Ne, nerozumíme ti, co chceš Domčo? Dobrý, hele, asi konec pauzy. Jo. Wow, tak to je síla, tyjo, máš to všude na sobě, dobrý? Tričko to vydrželo, hele, koupíš tohle, další. Tohle mi zase tolik naštvalo, protože aspoň se můžu Kajo? Pauza. Víte, co já bych udělal? Abych si řekl tady taky, pauza, a koukal bych na to takhle. Pauza! Já bych byl úplně spokojený, já tohle z toho video prostě nechci komentovat, mně to nepřijde vůbec nějaký. Jenom jako tam slyším Fizzy z Tajvan. Ty kráso, no. Úplně stejný ve videu Morx, dělali úplně to stejným. A buď ticho, já tady mluvím. Ne. Kájo. To vypadá Kájo, že si ty vlasy normálně můžeš spát takhle. Vypadá, já už to nedávám už. Pálí to Kájo? Lidi, podívejte se na to, tyjo. Ještě jako kdyby to bylo v zásuvce, no. A když se podíváte, tak jakože, když takhle že držíte tu žehličku, je to na vlasy nebo co, tak asi to tady jakože pálí, no, když to tam držíte, no. Ale akorát, že to není zapojený v zásuvce, no. A smrdí to, no. Ty vlasy, nebo já fakt nevím, jestli ta žehlička, vůbec mě to nedává smysl, protože děcka mu to žerou a přemýšlejte nad těma jeho videama. Vidím to! To je masakr, doufám, že Kájo moc nezničí. To je masakr, to je ty krásu, ty ne... No trošku se bojím, Kájo. A tak když tak se půjdeš odstříhat, ne? No dobře. Já tě zabiju, nic tam nemá. Víťo, chutná ti ta pizza? No mega dobrá. Tak pauza! A Víťa, i s nic netušit a je mega dobrá ta pizza. A já vím, že mě teďka úplně nepauznete, že? A Víťa, hej, já to věděl! Wow. No, tak to a budu dělat, že to nevím! Já mám no fakt teda... Pořádně, Kájo. No, co nejvíc, Kájo. Jen ať ho to pálí pořádně. Tak, super. Já staví... To je prostě Víťa, vole. Se nebudou ty to smrdíš, Kájo. Jo. To je to stačí. Víťo, pauza! Tak Víťo, už můžeš jíst, hele. Já jsem fakt hlad. Ale pardon, to nebyl fake. Ani se nekousl do toho chili, nebo co? Fuj, to je hnusný, to já vás nemám rád. To je fakt nechutný. To je nechutný, Víťo. Je to dobrý? Já myslím, že ti ještě hodně pici zbylo, můžeš si to dojíst. Já na to nemůžu koukat. Já to vemu sebou. Tak, zabalíme.
5 hours later. Lidi, myslím si, že bychom mohli jít taky někam ven, takže dneska tam vyrazíme. Ještě nevím kam, třeba do Teska, nebo do uvidíme. Každopádně pauza challenge pokračuje, rozhodně nekončíme. Ale chtěl jsem jenom takhle říct, že já bych byl rád, kdybyste skončili. Natačit kolajku, tak běžte a klikněte. No jo, musíme to natáhnout na těch 10 minut, musíme to natáhnout na těch 10 minut, no jasný. A minule jste tam nasázeli 50 000 lajků. Takže pojďme to dneska ještě přehypnout a klikejte na to tlačítko lajku. Tak jo lidi, s Domčou jsme se domluvili na Fyziho, že ho tadyhle v obchodě pauznem a stáhnem mu kalhoty. Takže teď na něj jen počkáme a pauzneme. Co to je za pedáče? Tady s Dominikem, tady čekáme na Fyzi Styla a on až přijde, tak mu stáhnu kalhoty. A jak už jde, ne? A teď, já vím, že mě ty kalhoty stáhneš, Víťo! Okamžitě mě odpouští. Počkej, až budou nějaký lidi. Počkáme na ty lidi, Víťo, ne? Jo, počkáme. To je pro tebe, Fyzi. Ne, nemůžu. Já jsem to nechal někde ovladač. Já tady takhle nebudu pat. Budeš muset. Odpouzni mě hned. Ne, ještě ne. Možná ještě chvíli počkáme. Odpouzni mě. A jak tam taká já hlídá, ne? Žádný lidi nejdou, dobrý, dobrý. Lidi, to si ze mě fakt děláte srandu, tohle z toho je naposled, co mi kluci udělali. Teďkon budu já ten, kdo je tady bude prankovat a zastavovat. Domčo, máš se na co těšit, jo? Se těším. No, to se těš. Lidi, Vítěz se právě teďkon nachází bez prše a nás společně s Domčou napadlo, že bychom... Já na to nemůžu koukat, mě z toho slis. Hodně špatně. Vytvořili jsme opravdu velký množství... Slis, jo. No, sami podíváme se ještě na slis. Lidi, lidi, kolikrát řekne za video lidi. No já taky ne. Tak, pojďme si počkat lidi, na lidi. Lidi. To jsou roboti, to nejsou lidi. A Víťa, hele, teď na mě ten slis vylíte, jo? A Víťa úplně. Tak teď tě teda máme, tyjo. Jistě, netuší. No, máte ho, kluci. Víťo, co říkáš na to? Tvrdí, jste dospělí. Fuj, tajbl, no tak to je nechutný. Fuj, tajbl, to je nechutný, ty tvoje... Ne, už ne. Vidím, čo? Fuj. Počkej, až mě odpouzí. Fuj! Odpouzí, ale já nemám u sebe už ovladač, Víťo. Teďka musíš takhle vydržet. Já mám toho okara na tý ruce. Ty ale vypadáš fakt skvělě, ty jo. Vypadáš jak Shrek. Ten osmý hochu, to mě začíná už srát pěkně. Podívejte se... Každopádně, napište, jestli byste tohle chtěli taky zažít. Jo, úplně chci zažít, já chci zažít, abyste kluci na mě pilili slis. Hoši, přijďte, víš co, dejte na mým kanále 100 000 odběratelů a přijďte na mě vylít slis. Já to chci, jo. Jo, konec.